Jaký jsou typy magie? Kdybychom se vzali nějaké moderní ezolidi, tak ty by nám to jako vysvětlili asi lépe než já, ale z čistě teoretického jako hlediska od raného novověku, od humanismu a renesance v Evropě, buďme jako hezky etnocentričtí, se začala ta magie dělit jako ta teoretické rovině na nějakou, můžeme nějakou jako přirozenou nebo přírodní magii. Z toho vlastně do toho trošku spadá i alchymie a astrologie, která pracovala s nějakými jako neutrálními přírodními, nebo teda božími, ale přirozenými silami, taková takový. A oproti tomu nějaká ceremoniální nebo obřadní magie na straně druhé, která volala démony, nějaké démonické bytosti, tak jako víc antropomorfní jako síly, které díky těm démonům došlo k tomu jako efektu toho kouzla, jakoby, jo, díky té démonické bytosti. Jo. Z tohle vychází jakoby hermetismus, který se tváří jako velice starý, ale jako asi není, že jo. Ty moderní magické směry od 17. spíš 18. až tohoto století, jo. Částečně i novopohanství do jisté míry jako je kontaminováno tohleto jako magií, jo. Zajímavá je dichotomie tom je spíš mezi vysokou a nízkou magií. Já mám blízko nízko, které je nízké, jo. Vysoká nebo učenecká magie versus nějaká nízká lidová nebo přírodní magie. Jo? To je taková téměř jako univerzálie. Ta vysoká učenecká magie typicky nějaká obřadní, ceremoniální, jo? Je taková jako obřadní, je sofistikovaná, používá komplexní, složité rituály, často vychází z nějaké psané tradice, literární tradice nebo ústní tradice předávané mezi jako nějakými zasvěcenými a vyžaduje nákladné pomůcky, jo? Pentagram, svíce, jo? Prostě taková jako složitá věž. Co je zajímavé, provozuje se typicky uvnitř, jo? Taková jako interiorní magie, tato. Zatímco ta nízká lidová přírodní, ta má spíš univerzální, ta je spojená spíš s venkovem, s nějakým folklorem, lidovou kulturou a ta je jednoduchá. K tomu nepotřebujete žádné velké množství věcí. Typicky ta nízká nebo přírodní magie jsou jednoduché formy. Rychle vyřčené slovo, kterým proklete někoho. Gesto. Jo. Prostě používá to tělesnost lidskou, jo. Somatická magie, vlastní tělo, nebo typicky prostě součástí lidského těla. Jo. Vlasy, nechty, menstruační krev, sperma. Jo. Běžně dostupné ingredience, části lidského těla, samotné tělo, který dělá jako to rychlý gesto třeba, nebo ten magický účinek, nebo ten zlý pohled, evil eye. A nebo nějaký přírodniny jednoduchý, jo. Není potřeba moc věcí prostě, rozhodně ne knihy. A tohle potom od raného novověku je spojováno v té učenské kultuře s čarodějnictvím, jo, s tím jako negativním, že ty čarodějnice zlé jako dělají tohle. A tohle se provozuje typicky venku, jo, ne nutně, ale jako venku, jo. Takže přijdu antropoločku Susan Greenwoodovou, pardon, od dobré rezance je vysoká magie spojována s prací se silami energiemi nebeského původu a dosahování jednoty s božskými principy. Tohle nás moc zajímat nebude. Jo? Nás bude zajímat spíš ta přírodní magie. Magie taky často se dělí na bílou a černou, ale s tím je trošku problém. Minimálně na tom českém venkově v 18. a 19. století. Jo, ta bílá magie by měla být nějaká pomáhající, ochrana, léčivá, jo, jako pozitivní. Ta černá magie měla být nějaká škodící, jakoby útočná, sobecká. Tohle je problematický rozdíl. Když se podíváme na ten grafický materiál, my to máme samozřejmě dost málo, to má podobně nějakého narrativu jenom, protože my ty praktiky moc neznáme. Máme i málo artefaktů, třeba z toho českého venkova, který můžeme označit za magický. Jo. Tak každopádně záleží od toho, jak to definuje. Jo. Málo kdo se považuje, no, považoval za praktika jako černé magie, že jo, i během těch čarodějnických procesů jakoby jen minimum lidí se k tomu nějak jako přiznalo dřív, než muselo. Jakoby. Těch lidí bylo asi velice málo. Ale když se podíváme ten český moravský venkov 19. století, tak tu černou magii dělal vlastně jakoby každej, ale tvrdil o sobě, že se jenom chrání. Jo? Jak víme, nejlepší obranný útok, takže jakoby zvlášť ty bohatší statkáři a sedláci jako často jako provozovali ty magické praktiky, aby se ubránili těm tučím, domkářům a chalupníkům, kterým záviděli bohatství a chtěli ho magicky uzmout. A ti domkáři a chalupníci prováděli tu magii, aby jako si přisvojili v rámci té teorie omezeného dobra, že limited good, jako ty věci těch bohatších. Jo. Takže když to trochu přeženu, tak na tom venku je probíhala taková neustálá magická válka těch lidí, kteří to jako dělali všech proti všem. A jakoby nikdo tam nebyl to bílá ani černá, jo? Že jako i ty léčitelky, jakoby, že mě známe ty bohyně Žitkovské na Slovensku, je to pořád třeba, o tom vám řekne daleko víc. Ano? Ale prosím, mluvte do toho mikrofonu. Já nemluvím do mikrofonu, jo? Super. Jo, děkuji. I ty jako léčitelky jsou jakoby pozitivní, jo? Třeba v Karpatech,
ale taky jako umí to, tohleto negativní. Takže to je podává jako trošku jako složitá klasifikace. Málo kdo chce mít jako image prostě nekromanta nebo demonologa, tak to jako není, ale jako je taková spíš o stíny šedé. Samotná magie jako koncept, jo. Moderní antropologie, etnologie, ten termín magie jako trošku problematizuje, jo. Protože jsme viděli, už ten jazykový základ je jako eurocentrický, hoří nějaký evropský nebo křesťanský zkušenosti, která třeba uměle klade hranici mezi magií a náboženstvím, jo. Nebo magií a nějakýma jakoby sekulárníma nebo nemagickýma praktikama, řekněme. A to je dost těžký odlišit, jako jo, v té praxi kulturní, jo. Že jakoby, co je ta magie. Takže jako, o tom se jako ustupuje, ale samozřejmě nemáme podobně jako religionista, že zápasím 10 let jako s tím termínem náboženství. Jo. Je jako kritizovat, ale vlastně to musíte používat, o tom jako mluvíte. Jo. To náboženství je možná horší než ta magie. Jo, jakoby, říkat, že jako něco je náboženství. Jo. Ale jako ten termín kolonizoval i celý svět, vlastně ta magie a rozšířil se. Podobně problematický to máme já vlastně blíže termín nějaký nadpřirozeno, jo, jako supernatural. Jo. V posledních desetiletích se pracuje častým termín preternaturální, jako předpřirozený nebo vedle přirozenosti, jo. Což je vlastně jako hezky ukazuje takovou tu dynamiku mezi tou zkušeností. Jo. To už Veblen vlastně v 15. to použil. Jo. Ta, asi v Česku vyšla, že ve Slonu ta teorie zaháčivé třídy, tam to není. Ale on, když popisuje ty výlej a tyhle ty věci, tak možná to je preternaturální, to není jako nadpřirozená věc, není to jako nad tou přirozeností, jo, nebo nad tou každodenností. Jo. Třeba vychází taky můj oblíbený časopis Preternature, Critical and Historical Studies on the Preternature, a tady máte jako seznam, o čem to je, jako magie, čarodějnictví, spiritualismus, okultismus, proroctví, ta monstra, že jo, ty kryptidy, démonologie a folklor. No, tak to mě trošku urazilo, ale patří to mezi to, jakoby, jo, v tom časopise. Prostě patří, a nevolím toho. Takže to je. Podobně, že dneska třeba daleko častěji se používá ten termín ankeny, že jo, to tísnivé, hrozivé, že jo, což jako spopularizoval Freud, který vycházel z Ernsta Jenče, 1919 má ten, jsem říkala, vnitř Das Unheimliche, o něčem tísnivém, o něčem, ale dneska se používá ta lakanovská interpretace toho tísnivého, jo, která je vlastně docela taky jako dobrá pro popisování těch kohraničních jakoby zkušeností, kdy něco nám je jako blízké. Ten Freud vychází z té slavné Hoffmanovy povídky Pískař, nebo Pískou, čistě to vykračuje jako Pískou v tom posledním překladu, Sandman. Asi spíš známe tu knížku od Neila Gaimana, nebo ty komiksy od Neila Gaimana, nebo ten seriál, ten původní Pískař je dost děsivější, že jo. Co dělá ten Pískař původní Hoffmana, četli jste někdy? Takové jako dětské, že jako děti nechtějí spát, tak on hodí písek do očí. On jim to jim rozhoduje oči, oni vyskočí, rozbijou si hlavu o zeď, o strop. A pak je ten Sandman odnese na měsíc, na půl měsíc, kde jsou jeho dětičky, kteří mají křivý zobáky jako sovy a ty děti rozklovou a sežerou. To je původní Sandman. Ale ten Freud, ten Hoffman je super, já doporučuju, jako, telečný gejmen. Freud hodně tam mluví o těch loutkách, že on dneska říká androidech, že prostě to Unheimliche je, když máme něco, co je nám jako blízké, třeba a zároveň tam vidíme něco jako tísnivého, znepokojivého, třeba že dokonalá loutka, nebo dneska android, robot vypadající jako člověk, tak dneska je populárnější spíš ten termín uncanny valley, že jo, v té robotice. Že to je prostě jakoby prostor, kdy ten robot nebo android je hodně blízký člověku, ale zároveň jako tam cítíme něco jiného, jo, to uncanny valley, jakoby, jo. A to se nám hodně dobře použít na ty nadpřirozené jako zkušenosti, které lidi měli a mývají, jo. Možná lépe než to nadpřirozeno. Nebo my hodně používáme termín numinózní, třeba můj učitel Karel Dvořák, jako mě můj předchůdce používal, ten slavný religionista Rudolf Otto, že tam má dostanou knihu Das Heilige o posvátném 1917, kdy vlastně tyhle ty zkušenosti vycházejí jako z občasných lidských zkušeností, že setkáme s něčím, co nás jako přesahuje, co neukážeme nějak jako pochopit a předtím se musíme sklonit, jakoby, jo, že to je taková jako strašlivá zkušenost. Někdo podobné zkušenosti mají třeba, jsem vedl diplomku lidí na nějakých třeba psychotropních látkách, jenom třeba studenta, který popisoval zkušenost v terénu s někým, že za nějakou silnou psychotropní látku a viděl měsíc v úplníku, a nebo pocit, že ten měsíc na něj prostě s ním komunikuje, se na něj jako dívá, a byla tak silná,
a mocná bytost, že on byl úplně jako nebyl schopen s ním komunikovat, jo, to byla obrovská jako přehrada. A z těch numinózní zkušenosti to může být setkání s tím vodníkem dřív u nás, jo, vlastně vyplývá tohle. Nebo my používáme démonologický, jo, v tom folkloru, jsou démonologické pověsti, o tom ještě budu mluvit. A to není úplně dobrý termín, protože tam ty démoni nemusí vždycky být, protože nějaký pocit, jako vlastně ten uncanny, ten tísnivý. Musí to být jako antropomorfizovaný do podoby těch démonů. Tak, jaký jsou klasické teorie magie v antropologii? Je jich mnoho teda. Já se snažím jako střeknout do pár jako hlavních. Taková úplně klasická je prostě, to má většina lidí, jako nějaká intelektuální nebo předvědecká. Že magie je vlastně nějaký způsob uchopování světa, který je primárně jako rozumový nebo intelektuální, racionální, ale vlastně iracionální. A je to srovnáváno s vědou. Magie nějaký předchůdce, často tak jak evoluční, že ta magie jako byla před tou vědou a akorát, že nefungovala, ta věda jakoby funguje. Jo. Což jako vlastně jako něco na tom jako je, jo, ale něco na tom taky není, že jo, třeba magie dneska je asi daleko víc třeba v těch západních společnostech než možná v 19. století. Jo. Zdá se, že to tak úplně tak jako není. Ale pravda, jakoby, týhle ta teorie, to jsou ty intelektualistické teorie, že jo, 19. století, počátku 20. Ta magie zpečila žádné racionální myšlení, to je pravda, jo. Ta magie má nějaký jako jasný pravidla, je založena kauzalitě, jo. Prostě uděláme nějaký kouzlo, pak se něco stane, jo. Podobně jako ta konspirační teorie třeba. Akorát ta kauzalita jako je často jakoby z pohledu třeba těch vědců jako falešná, že se jako nestane, jo. Zároveň to postuluje vlastně jakoby konstruuje nějaký svět jako neviditelný, nějaký vztah mezi předměty, lidmi, věcmi, který vlastně nejsou viditelný běžně, jo, jakoby smysly našimi. Je to nějaká intelektuální jako intelektuální snaha, to je pravda, jako, jo, že spojuje to věci, které jako, jsou nějaký skrytý vztahy a magie je taková klasická, že jo, metafora, funguje jako automat na Coca-Colu, jo, že prostě chceme nějaký účinek, jdeme k automatu, hodíme tam prostě 20, vypadne vlastně dneska asi víc a vypadne Coca-Cola. Jo. Takhle funguje magie, uděláme kouzlo, stane se ten efekt. Pokud se to nestane, tak jsme dělali něco špatně my, jako čarodějové. Třeba jsme tam hodili špatnou minci, třeba 10 korun jenom. Nebo jsme to nevydehli o takovou tu věc, že jo, co tam je. To je taky magický myšlení, podle mě. Já jsem se bavil s několika lidmi a to vůbec jako vlastně nemá vliv na to, jak tam zapadne. A to lidé tady tak často a poškozují ty automaty. Takový rok jsem narokoval takový ten štvereček kovovej, aby to dělalo. A prostě, jo, to je taky, to je prostě, to je jako pověrně magický myšlení, prostě jako aspoň něco děláme. A pak se prostě jednou náhodou, to je o váze spíš, jo. Než o tom povrchu, jakoby, jo. Ale prostě to je taková jako věc. No a když uděláme špatně, říkáme špatně něco my, ale věda, nebo ten automat na kolu mají jakoby tu nevýhodu, že to dělá ten automat špatně nebo my, ale když se nepovede kouzlo, tak ten čaroděj vždycky může říct, že někde působil nějaký jiný silnější, mocnější čaroděj a díky tomu se to nepovedlo, jo. Díky tomu ta magie je vlastně taková jako, jo, že tam jako vždycky, a to třeba nedohledáme ani, jo, tam se vždycky můžete vymluvit, jako, že vždycky tak fungovalo, jo. Tohle je vlastně vždycky klasický antropologové 19. století, že Edward Barnett Taylor, který měl teorii toho animismu, toho oduševněného světa, že všechny věci mají v sobě tu duši, jo, nějakým způsobem, tu animu. Jo, to je asi dost problematický ten animismus, podobně jako determinismus pozdější. Pak to přesal Fraser, tohle je to asi nejznámější, že jo, Zlatá ratolest, nejvýznamnější asi vůbec jako antropolog z hlediska vlivu na kulturu a moderní literaturu, že jo, T.S. Eliota, Jamesa Joyce, Odyssea, na Freuda, že jo, a ten vykázal z něj takhle. Takže kouzelník v tomto smyslu je nějaký primitivní vědec, filozof, nebo předchůdce kněze a vědce, jo. A co si tam všimli ty evolucionisti a co jako podle mě je dobrý, že vlastně ta magie a věda fungují dost podobně. Jo. Na základě nějakých přírodních zákonů, přírodních nebo magických zákonů. Jo. Že to je nějaký zákony, které pochopíme a děláme praktiky podle nich, tak to prostě bude fungovat, když je poznáme. Jo. Samozřejmě problém je trošku ta Fraserova koncepce, že ty lidi později zjistili, že ta magie fakt jako moc nefunguje často, že se nedějou ty věci. A zjistili, že to nadpřirozeno nebo předpřirozeno se vyvíká jejich schopnostem, že podle nich stále existuje a nemůžou to prostě ovlivnit takhle jednoduše. A tak začali polišťovat to nadpřirozeno, že to je nějaká bytost, která má vlastní vůli, vlastní jako agency, začali uctívat, prosit a vzniká podle nich náboženství.
Jo, že sami, my to sami neuvrdníme a když se budeme hodně dlouho prosit ty, ta božstva, ty bohy nebo toho boha, skloníme se k němu, budeme dělat oběti, tak to bude fungovat. Jo, to taká magie 2.0 jako náboženství, že už to jakoby, a je to jako poznání lidské nedostatečnosti, že my sami to dokážeme ten svět jakoby ovlivňovat, je tam nějaká vyšší síla, který můžeme pouze sklánět, prosit nebo jí hrozit, to je jedno. Jo, můžete bičovat ty soky svatých třeba na venkově, aby udělali konečně ten déšť, jo, ale prostě vzniká náboženství a po dalším prozření, že ani tohle jako nefunguje, podle toho Frasera vzniká věda. Jo. Problém, jak jsem říkal, je, že magie i náboženství i věda vznikají paralelně, jsou pořád. Takže problém je, že magie a náboženství pořád existují paralelně, dneska ty magie třeba víc možná, jo, nebo ta věda už není tak cool, jako byla třeba prostě před válkou druhou světovou, no, na 12. století, takže to je jako problém tohle. Já ten Frasera mám prostě rád, oni lidi hejtujou, jakoby, ale on třeba říká, že ani tou vědou to nekončí, jo, to by ty ezolidi měli rád, on říká, že ta věda, jako, že pod ní přijde něco jakoby dalšího, jo, na těch březích poznání, on má takovou viktariánskou ironii, což se mu jako nemluví často, jak to napsaný, a vlastně, takže i po té vědě přijde něco dalšího, jo, ale asi to nelíbilo, že přijde jako ezo, jo. To asi by řekl, že nějaký regres jako, nebo přežitek, ale možná přichází něco, co my nevidíme, jako, jo, a co Frasera anticipoval prostě už jako, jo, další level. Takže to je nějaká jakoby jedna, to je úplně nejtypičtější tohleto, jak se dívat na magii. Další je nějaký, jako, že ta magie, to má ta francouzská sociologická škola hodně, protože vlastně to je dobrý, ale pak to nepokračuje, že ta magie je taková jako intimní rodina vlastně, jo, že náboženství je provozovaný jako komunitně, společensky, na veřejnosti. Náboženství slouží jako k vytváření, replikaci společnosti, komunity. Jo? Je to sociální věc. A ta magie podle Jaima nebo Mose je taková soukromá. Jo? Je takový jako soukromý kouzelníčko prostě. Jo? Prostě, který je jako, ta magie se dělá v intimních rodinných kruzích, individuálně a nemá takovou tu jako, sociálně kohezivní funkci jako náboženství. Jo. Na tom jako něco je, jo. Je to zajímavý, pak se to pak to nikdo nepokračuje vlastně jako v tomhle. Takže je to vlastně docela jakoby dobrý postřeh. Otázka jako opět zase, kde končí ta magie, začíná to náboženství, jo. Pak klasická věc, která vlastně reagovala na ty intelektualistické teorie počátku 20. století Balinovsky, že jo, taková praktická, pragmatická, lakonický přístup. Že magie hlavně není nějaká teorie, jo? Ty lidi nejsou nějaký velcí teoretici nebo vědci, protovědci, protofilozofové. Magie je nějaká praktika. A to tak jako je, že to vidíme v tom terénu. Magie jsou nějaké praktické aktivity a ten Malinovský, ale další mnozí z nich, že jo, ten antropologický přístup, ukázal, že ta magie se objevuje v situacích, které jsou jako nebezpečné, nebo v situacích, kdy lidi dokážou ovlivnit vlastními silami. Jo, ten člověk má pod svojí kontrolou a on byl taky ten funkcionalista, že on byl jediný, pak už to nikdo nedělal, že je to nějaký psychologický relaxační mechanismus, podobně jako pověra. Jo, já když jdu a vidím prostě kanál, který nestoupnu. Jo. A nemá takovou hlubší kulturní funkci, spíš nějakou psychologickou, jo, těžko můžeme říct, že to v to jako věřej, jo. A každý se potom jako chová nějakým způsobem. A čím je ta situace jako méně pod kontrolou toho individua, nebo i té komunity, tím víc se objevují tyhle ty praktiky jako magie nebo pověry. Jo. Hlavní role prostě magie emocionální, zmírnění úzkosti, vstříc nějaký nejistotě. Jo. To on dnesky ukazuje, že prostě na těch Trobriandových ostrovech, když prostě oni lovili místní lidé někde u břehu, tak žádný magický rituál neprovozovali. A jakmile vypluli s těma loděma prostě dál na moře, kde hrozila bouře, že prostě se ztratěj, nebo nějaký monstra na ně mohli zautočit, tak najednou tam hrozně jako očarovávali ty kánoje, jo. Prostě dělali hrozně takový jakoby mini rituálů, asi magických, jo. Dodržovali strašně pravidel, aby se, protože horníci, jo, třeba ty etnologové zkoumali horníci, ty mají hodně takovýhle věcí, nebo kolektivní sporty, třeba antropologové, baseball, americký fotbal, jo. Jako v individuálních sportech to je taky, tam máte spíš talismany, amulety, třeba v atletice, jo. Ale prostě, když jste v nějakém týmu, tak jako vy neodhadnete úplně, co udělají ti vaši spoluhráči a ty protivníci, tam je příliš mnoho neznámých, jakoby. A čím ta situace, nábožníci třeba, nebo horní, nebo ty divadelníci, že jo, Petr Bogatyrev, meziválečním období zkoumal pověry pražských herců třeba, jo, v pražských divadlech. Jo. V divadle jsou pořád ty pověry. Takže je to nějaká praktická, vlastně spíš psychologizující relaxační mechanismus takovej, jo, která má funkci jako dát tu kontrolu na tou situaci prostě. Jo. Zaklepeme na dřevo radši, nebo na sklo, nebo něco, co nehoří prostě. Jo. Ale nic zatím jako není vlastně, jo, jakoby hlubšího
No a pak je, jestli jsem někdo četl, je to Ernesto de Martino, ten magický svět, ta kniha, to vyšlo v Argu. To je začíná taková jako zajímavá, hodně italská věc. On tam vlastně říká, že ta magie jako vnímá historicky, že vzniká tím magickým věku vývoje lidského ducha a že vlastně měla hodně emancipační funkci, aby se člověk viděl z přírody jako individuum. Jo. Že, je to, že vlastně v době, kdy nebyly úplně jasné hranice mezi člověkem a přírodou a subjektem a objektem, tak ta magie to jako pomohla vlastně lidem emancipovat předtím, než vznikla filozofie a věda. Jo, že ukázala praktiky, jak dokážeme ovlivnit jako ty jiný lidi nebo tu přírodu a vymezovala ty hranice a upevnilo tu lidský pocit existence. Jo, ten Martino vyšel česky, je to taky to složitá věc a italská tradice je nám jako dost cizí. Ale je to samozřejmě zajímavý, on tak vnímá vlastně jako, jakoby, že to byl nějaký vývoj, že ten magický věk, a že ten kouzelník nebo čaroděj byl vlastně byl před tím filozofem vlastně, jo. A že vytvořil to jako tuto vnímání lidského já, díky tomuhle zacházení s tím světem a vymezováním se vůči tomu světu. Z hlediska antropologie je trošku problematický, jo, protože ta příroda jakoby, to je tak jako jinak často, jo, že mají ty opozici spíš tý kultury nebo tý vlastní versus tu přírodu, jo. Že to individu tam moc jako není, že jo, nebo tak jako jinak je uchopený. Ale jako to zajímavá knížka, jak málo lidí čte, málo lidí dočte, je dočet teda. Ale je to jako zajímavý, je to jako, že to má kniha, kterou jako nikdo moc nezná, jo, jako ten Martino, jako vlastně, a je to zajímavý, jo, minimálně. Tak, co je známý, že jo, ve všech učebnicích, co zbylo z toho Frasera v antropologických učebnicích, bohužel podle mě měl být daleko víc, je ta jeho teorie magie, která prostě, to, tak to prostě je, jo. On klasifikuje magii na tohle je jedna klasifikace, která zastarala, na teoretickou a praktickou. Jo. Teoretická magie je nějaká pseudověda, to vlastně téměř nikde není, jo, kromě těch vyspělých civilizací, které mají písemnou tradici, jo, jako třeba ta evropská, to prostě málo kde, nebo je to implicitní, oni ten čaroděj se podle toho chová kůzelní, ale vlastně není to nějak jako není to nějak prostě jako jasně definovaný. A pak je praktická magie, to je všude. A ten magie jako pseudoumění, nebo já bych to přeložil spíš pseudořemeslo, jako art, jo, jako, že to je praktika, on to není umění, spíš řemeslo. A on to dělí na té dobový, to jako takhle asi není pozitivní magii, nebo jako kouzelnictví. A pozitivní je taky ve smyslu jako praxe, že to jako děláme opravdu tu magii. A taky negativní magie, neboli tabu, a to je spíš co nedělat. Jo, vyhýbat se nějakým místům, nějakým praktikám, něčemu, jo. To jako asi moc úplně dneska nefunguje, ale funguje tohle, že jo. To jako ten Frasér uhodil řepíček na hlavičku, pak je navazoval třeba jinak jako kognitivní antropologie. Magie obecně funguje na základě skrytých, domněných skrytých kauzálních vztahů mezi věcmi, předměty, událostmi, lidmi. Proto je nazývá sympatickou, je sympatická taky. A magie funguje takový jednou hlavní základem vnitřního souladu, když jsou nějaký prostě vztahy mezi věcmi, lidmi, objekty, subjekty, který prostě jakoby ta magie může ovlivnit. Díky tomu, že využije ty vztahy mezi těma jevama, které třeba nejsou vidět na té empirické úrovni, že nevidíme, neslyšíme, necítíme, ty věci jsou fyzicky jinde, jsou třeba i v jiné době, ale jsou propojeny něčím, jo, tím vnitřním souladem. Jo. A on dělí magii na dva základní typy, homeopatická magie a kontaktní magie. Homeopatická magie je zhrál na hlavním zákonu podobnosti. Podobné přitahuje podobné. Jo? Takže když prostě mě vyfotíte nebo nakreslíte, uděláte moji sošku, která vypadá trošku jako já, a spálíte ji, tak to vlastně má vliv i na mě, pokud uděláme dobře. Jo? Protože, nebo když prostě je neúroda, dlouho neprší, tak vyléváme vodu na zemsko, nebo tím napodobujeme podobný porodnou činnost nebe, že prší, a tím to jako přivoláme. Mezitím, že léme vodu na zem, a tím, že prší, existuje prostě podobnost. To podobná je, podobný je, a když použijeme ty konkrétní magické techniky, hodíme to 20 km dobře do toho automatu, tak se to prostě stane. Nebo prostě, že narodí, jo, u původních Američanů na velkých pláních a ten muž napodobuje ty porodní bolesti a vztahy a tím jí jako pomáhá, přichová podobně jako ona. Jo. A oproti tomu je kontaktní magie nebo kontagiozní magie a ta je založena na zákoně doteku. Věci, které byly stvořily jeden celek fyzicky, jo, to je velice materialisticky typicky, a byly odloučeny, tak pořád jsou spojeny s tím původním celkem. Jo. Takže když chcete zabít a nemáte foťák, tak byte třeba moje vlasy nebo nechty, jo, ty součástí byly mě, jo, já jsem třeba ostříhal nechty nebo vlasy, hodil jsem je někam, když jste přišli, vzali je,
pořád tak ten magický vztah mezi mými vlasy a mnou osobou, a když je spálíte nebo a uděláte nějaký magický rituál, tak to nějakým způsobem poškodí i mě. To je praxe u nás na venkově docela jako ještě nedávno, že jo? V nějaký části třeba východní Evropy se tohle děje pořád, že lidi spalují, třeba lidi spalovali ty nechty, že jo? Když se stříhali vlasy, ale to se týká třeba i jako nějakých jiných tělesných tekutin a podobně, jo? Jakože lidi jsou byli opatrení na tohle. A jo, třeba ty vudu panenky, jak jsou v populární kultuře, že jo, od nějakých, já nevím, jestli od 50. let spojování s tím vudu, náboženství vudu, tak to je naopak evropský vliv, že jo? Ty vudu panenky byly u nás. Jako tady třeba na venkově se dělali jako ty podobnosti. To nevychází z západoevropských představ té praxe magická, která je to univerzální, nebo naopak byla evropská. Jo, jako tyhle ty praktiky. Každopádně on to jako rozděluje, teoreticky v praxi se to většinou propojuje. Jo, velká část těch kouzel používá jak ten zákon podobnosti, tak doteku. Je homeopatická i kontaktní, nebo kontagiózní. Jako není to, je to jako takový teoretický rozlišení vlastně. Jo. A to ten frizmán prostě pravdu. Jo, jako takhle to fakt jako funguje teoreticky. I homeopatie takhle funguje. Jo. Většina EZA takhle funguje. Jo. Prostě je to fakt jako vlastně primitivní, protože to je primitivní. Jo. Takhle to vlastně funguje. No, později se ukázalo, že to není, že to nemusíme zúžovat jenom na magii, ono takhle funguje obecně lidský myšlení, že? I lidský jazyk, že jo, jako lidský jazyk používá metafory, metonymie a tyhle ty jako jevy, jo, které jsou vlastně podobný, jo, že ty vždycky funguje na základě podobnosti a doteku, jakož myslíme jazykem, tak to vlastně není jenom jako, jak funguje magie, nebo myšlení o magii, ale myšlení obecně, jo, že prostě nějakým způsobem ta podobnost a dotek, jako i v tom jazyce vlastně jako fungují takhle, takže ten Frazier jako anticipoval to, ten to zůžil tu magii vlastně jenom, jo? Takhle funguje obecně myšlení, jo? I to moderní. Tak, je trošku nějaký praxe čarodějnictví. Samozřejmě tohle to všechno ignoruje nějaký kulturní specifika, že v každé kultuře jako to čarodějnictví, magie vnímá trošku jinak. Nejslavnější příklad asi znáte skoro všichni, britský antropolog Edward Evans Pritchard, který má tu slavnou knížku Čarodějnictví orákula a magie u Azandu. Azandové jsou dnešní Súdán. Ty třeba rozdělovali dva typy jako praktik magických. Jedno bylo mangu, tedy čarodějnictví asi. A to vlastně byla schopnost někoho kouzlit, kterou si zdědili od rodiče stejného pohlaví, tedy já třeba od svého otce. To čarodějnictví bylo někde tady pod tou hrudní kostí, myslím. To bylo, když se zabili toho člověka, jste mohl najít jako nějaký výrůstek, jakoby. A to je fyzicky v těle, to se jako zdědili a díky tomu jste kouzlili a jako bezděčně třeba, jakože vlastně jste tam ani nechtěli někomu škodit, jo. To škodilo, to jako genetická predispozice bylo tohleto, jo. Ale oni to věděli, ale vlastně od nás neupalovali ty čarodějnice, měli proto nějaký čarodějníky spíš teda tam, měli proto nějaký jako praktiky a pak mají to Wimpern Gua a to je takový to kouzelnictví naučený jako u nás, jo, že někdo se naučí prostě kouzly, dělá nějaký masti, léky a škodí jakoby, jo. A daleko častější o to mangu, ale jo, tam, oni třeba říkali, tady můžu citovat toho Pritcharda, nebo to taky příklad, tam byla nějaká cesta u vesnice a tam byl nějaký strom, totálně prožený termitama, úplně suchý, byl jasný, že spadne jednou. A tam se chodili, každý den chodili prostě desítky lidí, no a jednoho dnes samozřejmě ten strom spadnul a někoho zabil. Jo. A on jim říká jako, a oni, že to je manku, to je čarodějnictví, někdo z těch lidí, co mají v sobě to čarodějnictví, to jakoby způsobil. A ten antropolog mi přišel, ale Vy víte, že ten strom byl pražený termitama, že vlastně byla otázka času jenom, když to spadne prostě, jo, chodíte okolo, prostě ty otřesy půdy a oni mu řekli, to si myslíš, že to úplně blbý? My samozřejmě víme, že byl pražený termitama a že jako jednoho dne spadne, ale proč spadnul zrovna v tu chvíli, když tam šel ten člověk, na který měli ty čarodějnici spadeno? To vy nevysvětlíte, jo, vy Evropani, jo, Takže vlastně oni třeba někoho rozdupal slon, že oni říkali, slon je první oštěp a čarodějnický druhý oštěp a člověka zabijí společně, jo. Podobně jako konspirační teorie dneska nám to čarodějnictví mangu vysvětlovalo neštěstí a nehodu v lidském životě úplně, jo, vyločilo to náhodu, jakoby. Všechno šlo řešit, jakoby. A všechno šlo jako vyšetřit, jako jak to bylo, zabilo Týli Vranskou prostě. Fakt oni to jako nakázali nějakým způsobem sociálně uchopit tyhle ty věci náhodný, jo. A ten Pritchard říká, a Azandové si uvědomují příčinu a následek,
jen zkracují řetěz událostí a v konkrétní společenské situaci volí příčinu, která je sociálně relevantní a opomíjí to ostatní. Protože to sociálno, kdo za to může, jakoby. A tím se to vyřešilo. Ne jako, že prostě ježišmarja, mám depresi, prostě Bůh mě opustil, ne. Jo, najednou konkrétního mangu a tím se to jako vyřeší, jo, jako by nějaká kompenzace nebo takhle, jo, jako bylo to prostě, nebo žádný deprese, můžu za to já, prostě moje dítě tam chodilo okolo toho stromu, prostě bylo to nějak, jako sociální jev vlastně to byl, jo, jako spíš než nějaká teorie, jo. Takže jsou příkladní ty antropologi, se údajně staly obětní magický praktik a museli utéct z toho terénu, že jo, to je třeba ten Kearney, Michael Kearney od 80, byl v Mexiku, že jo, kluci jim smál, jak prostě nějaký ty běžný boláky, který dostávají, že to považují za magický útok, že ten čaroděj je útočil, jakoby. No a pak, a že on má na to léky, no a že pak dostal úplně stejný boláky a ty léky nefungovaly, takže musel odjet, jo. Takže, a nebo ten stolek, to je známější, jo, ten vlastně utrchl z toho výzkumu 80, že útokem duchu, který údajně myslela čarodějnice místní, jo. Takže, samozřejmě, když v tom kontextu, v tom terénu, tak jakoby to, jakože sociální je v tom pohledu to daleko víc, jo, jakože to mě, a proto čarodějnictví obecně, ale i pro ty konspirační teorie, dneska třeba i pro politiku, je důležitá představa toho limited good, omezeného dobra, že to je typicky jako taková archaická, že prostě existuje pouze omezená dávka zdraví, bohatství a štěstí, jo, jako ve společnosti, jo. To není tak, jako, že bude nějaký komunismus, prostě space komunismus se vším, to nejde, jo. To je prostě omezený, jo. Nedostává se prostě na každýho, jo. A ty bohatí úspěšní jsou zlí, protože prostě oni si vlastně jsou taky sociální paraziti a vysávají, jako mají víc toho, jakoby, toho dobra, než ti obyčejní lidé, jo. Protože nemůže být tak, že jako všichni se budou mít dobře, jo. A zároveň podezřelí jsou ty chudí, jo, kteří škodí těm bohatým, jo, jako na tom venkově takhle bylo, to je obecně jako na tom venkově, ale i v těch afrických kulturách, jo, ty chudí se podávají těm bohatým, ty bohatý se jich bojejí a mají pocit viny, že jsou bohatý, jo, a tohle se často vysvětluje tou magií, že vždycky byl ten bohatý sedlák u nás, samozřejmě nebyl bohatý, protože by třeba byl prostě, ani ne, že by třeba podváděl, nebo že by byl pracovitý, ale prostě měl tu černou knihu, jo. Díky, a měl šotka nebo plivníka a ten mu pomáhal prostě, jo, jakoby, samozřejmě, jo. Ale to nebránilo těm chudým jako prostě říct to vejce, nosit do podpaží třeba, nebo o tom mluvit, že by to chtěli taky, jako, jo, vlastně nějakým způsobem. Prostě to omezí dobré důležitý, to dělá z toho, že myslím, sociální jev, jako, ač je to jako fikce, a je to samozřejmě, jako, zajímavý. Tady nebudu mluvit o tom mluvit daleko líp kolegyně Tatiana Bužeková, přední slovenská etnoložka, antropoložka, ta dělala dlouhou dobu výzkum v 17 obcích na západním Slovensku. Ona vlastně navazovala ten slavný výzkum, který byl provedený v Normandii v 80. letech ve Francii, o tom, jak funguje čarodějnictví na současné venkově. Ona vychází z Mary Douglasové a toho Ivance Pritcharda jako z teorie odpovědnosti a vlastně zjistila, jakým způsobem se to čarodějnictví jako na západním Slovensku. Člověk by řekl, že to čarodějnictví bude spíš na východním Slovensku, jo? Východní a ne na západním Slovensku. Vlastně, když se objevovalo, ty lidi samozřejmě byli jako totálně racionální, že nebyly nějaký LZO lidi nebo věřící lidi, vzdělaný, ale v určitých situacích, kdy se třeba byl řetěz z negativních událostí, kdy se stalo hodně věcí negativních najednou, nebo nějaká silná, nebo člověk onemocněl a hrozně se uzdravil tak divně, tak to byly situace, kdy mohlo do hry vstoupit to čarodějnictví. Jo, tady je klasifikace, že jo, porobeně, té magické praktiky, čarodějnické síly, mňaveně, to negativní působení, buď to těch čarodějů jenom mrtvých lidí, duchů mrtvých lidí, to taky mohlo být, a nebo usknutí teda, jo. To může být neumyslný, že jo, to je hodně včasný v jižní Evropě, někdo má ty silný oči nebo zlý oči a prostě vás uřekne a něco nemůže. To je podobně jako to mangu u těch azandů. Jo? Taková vlastnost. U nás to nemáme jako podhrudní kostky, je to v těch očích a někdo to má. A nebo nás někdo hodně chválí, že jo? Někdo hodně chválí, to je podezřelý, to je taky ta jako magie. Jo? A proč to fungovalo v tom Slovensku? Protože tam ještě existovalo v paměti, rodinní paměti, v té komunikativní paměti vzpomínka na to, že tohle se dělo. To třeba v Čechách asi není už. Jako, jo. Už byly výzkumy v 70. letech a tam to bylo vnímané tohleto čarodějnictví jako taková, co se dělo dřív, jakoby, a už se nemůže jako stát. Jo. Ale tam to ještě trošku jako bylo, takže když třeba oni měli takovýhle divný zážitek a najednou navštívil soused v tu chvíli a chtěli od nich půjčit část sůl typicky nebo mouku, tak oni znali příběhy z té tradice, že tohle dělají ty čarodějnice, že to jde přijde ta sousedka a chce tu mouku nebo sůl, nebo šli do maštla, tam byla žába,
jo, a teda prostě kazila nějak ty zvířata nebo úrodu, tak to, asi poměli si, že znali nějaký příběh, že tam takhle bylo, nebo šli v noci a potkali nějakou ovci. Asi myslím, že někom utekla, ale oni znali příběh, že ty černě se mění nějaký jako zvířata v noci, až to může být něco takového, jo. Takže falešná kauzalita, ty čarodějnice, nebo to mám to daleko lépe, že ta Tatiana, byly lidi, kteří ti lidi samozřejmě nějaké konflikty, často generační, že třeba bylo od generace ten konflikt, jen spolu půdu nebo něco, ale nějak se to přeneslo, a nebo to byly ty intersticiální lidi na okraji společnosti, nejasně zařazení, kteří se má spojovalo. A já o tom nechci mluvit, to vám daleko lépe řekne v příští přednášce, myslím, že 14. listopadu, Tatiana Bužeková, tady ještě reklamovaný knížku, nepřátel vnuka, vnitřní nepřítel, to Slovensko. Západní. A pak ona vydala, co můžu koupit jako e-knihu, takový přehled magie a čarodějnictví v etnografických studiích do poloviny 20. století. To je taková jako souhrn až učebnicový prostě, jako přístupů k magii a spíš čarodějnictví než magii, ale obojí tam je jako v etnografii a antropologii do 50. let. Je to jako e-kniha, musíte to koupit. Já jsem to koupil, je to dobrý. Ja. Máme času, začali 15, jo, ještě máme koupu čas. Jo. To prostě jenom tak jasné. To čarodějnictví je asi antropologická univerzálie. Slavný americký antropolog Clyde Bladhorn, to asi znáte, on s tím Karlem Kreabrem, má ty slavný text z těch 50. let, kolik existuje definic kultury, toho základního antropologického pojmu, taky 150, že jo. Tak on využil ten Human Relation Area Files, ten etnografický atlas, to je prostě dneska je to databáze internetová, takže to jsou prostě údaje o všech světových kulturách a společnostech v těch 50. letech. To se v těch 50. takhle prostě dělalo, jo. Taky komparativní jako analýza, a to jsou údaje prostě o příbuzenském systému, o subsistenci, jo, o mytologii, o všem. Všech známých lidských společností, včetně Čechů, tam dalo pod Pospíšil, to je prostě bizár, a to je jedno. Jo, a on zkoumal vlastně, jestli jsou nějaký jako téma nebo motiv v mytologii, v pohádce, v legendě, který je společný celému lidstvu, všechny lidské kultury, on to oni dělají nějakých 5 nebo 6 oblastí ten svět, na 60 kulturních oblastí dělali tehdy, oni už jenom 50 těch 60, myslím. Jo. A postupně říká takový ty věci, co říkají ty religionisti, jakože potopa světa je třeba jenom ve 20, dejme tomu z těch 50, jo, že to jako postupně oddaluje ty věci a přijde na to vlastně, že jediná antropologická jako narrativní univerzálie, jako v mýtech, legendách, pověstech, které opravdu našel ve všech těch kulturních areálech, ne úplně ve všech, údaje byly jenom z 50, 60, z 60, jo, ale to je všude, je představa ten witchcraft, jako to negativní čarodějnictví, jo. A to je vlastně ten vnitřní nepřítel Tatiany Bužekové, jo, to je prostě představa vnitřního nepřítele, že uvnitř každé lidské společnosti působí lidi, kteří jsou na první pohled jako identičtí s ostatními, jsou jako normální lidi v tom sociálním provozu, jo, třeba, nevím, tady prostě stará paní se tady prodává prostě na večerce, jo, tam je úplně identická třeba s ostatními, a tak taká paní se prodává v nějakém obchodě, třeba v DM-ku, jo, a v určitých kontextech, ale tyhle ty lidi, ty kontexty mi jakoby nejsou viditelný, jedna jako vnitřní nepřítel a škodí společnosti jako celku. Ona v noci se změní prostě v zajíce nebo v sovu, letí na Petrovi kameny, o tom velký přednáška tady, jo. A tam společně s jinými jako čarodějnice mi prostě plánuje to, jak bude škodit nám tady v Praze, jo. Jak bude prostě, nebude dávat tu slevu v kartích CDM, jo. Bude to prostě vysypávat z toho, tak jo, prostě. A tohle jako by my se spojujeme s těma čarodějnicima raného věku, ale ono podle toho, ono je to všude tahle představa, jo, jakoby nějakým způsobem. A to čarodějnictví je podle něj definováno třemi základními rysy. Jedno je teriantropie, pod skupinou teriantropie likantropie, to je proměna ve zvířata, jo. Aby ta čarodějnice mohla na ty Petrovy kameny se dostat, tak tam musí dostat rychle. Včera ráno musí být v tom DM-ku zase, jo. A tím se jako velice dobře vysvětlovalo dřív, jako, jak se tam rychle dostanou ty čarodějnice? Z něj nějaký zvíře, typicky který lítá, jako by třeba sovu, jo. Nebo rychle běhá ve vlka, jo. Ten vlk běhne nějakých 70 km za nos, to víme dneska, jo. Takže kdyby tam ta bába mohla prostě být, jo, v téhle podobě, jo. A v těch moderních konspiračních teoriích, ty moderní čarodějnice jsou třeba ty lidi s těma privátníma, že jo, tryskáčima lítají na ten Epsteinův ostrov, ale to je bohužel pravda, že jo, to není konspirační teorie, jo. Ale ta vysoká mobilita je důležitá, jo, jakoby. Protože podobně jako ty moderní ilumináti a reptiliáni a ještírci
oni jsou propojený, teda bych to nejhorší na těch Čertinicích. Jo, Čertinicích má jako lokální bábu, prostě Papa Jaga, co někde prvníkový chalupce a škodí té vesnici, tak tohle vůbec není, že oni se slítnou z celé republiky, nebo oni nerespektovali národní hranice dokonce. Mají to prostě rozdělený geograficky, že jo, a sejdu se na tom místě toho sabatu, v té Africe třeba nějaký mítině, tam hodně daleko, jo, nějaký skále, u nás to nahoře typicky, že jo, jo? Nebo nějaký nepřístupný místě. A tam jakoby se chlubí tím navštěvující komunitě a plánují jako takovou agendu jako dohromady, jako ty konspirátoři dnes, jo, nebo ty spiklenci. Prostě, jo, prostě nějaká prodavačka z DNK z Ostravy poradí tý pražský, jako já dělám jako daleko lepší věci, jo, prostě. Vyměním si zkušenosti tam a je to vlastně spiknutí, jo, těch čarodějnic, jako protilidský, proti té společnosti, oni jsou fakt jako propojení, takhle, podobně jako ty ilumináti, jo. A samozřejmě nemůžeme zasáhnout bohužel jakoby organizovaně proti ním, jo, ale můžeme zasáhnout proti tý naší paní z toho našeho DNK, jo, která je součástí toho globálního spiknutí, jo, takže se můžeme upálit, nebo ji můžeme nějak třeba jako domluvit, jo, aby to nedělala, jo. A tohle postupně, jak se to střetnou ta představ s učenskou kulturou, tak se to stává sofistikovanější, že jo, že jakoby ona se třeba hájí tím, nebo že má svědky, že celou noc spala na posteli a že na těch Petrových kamenech nebyla, a teď když to řekne, tak samozřejmě tam jela vaše duše, jo, letěla. To jako, to my víme, že jo, jak to děláte, jo, a což jakoby, jo, to taky vlastně stará představa, jo, jakože třeba na Slovensku máme ještě 19. století, když třeba spal Bača na Salaši a okolo jeho hlavy běhala myš, tak oni ho nebudili, protože byla jeho duše ta myš, jo, ve zvířecí podobě, jo, protože by ho zbudili, tak by byl jako tělo bez duše, nebo já nevím, nebo se neprobudil, jako nedělalo se to prostě, jo, nebo to dobrý. A další věc je, ta magie těch čarodějníků je materializovaná. My tu magii dneska vnímáme, jakože prostě díky kvůli fantazii, jako v těch fantazii románech a z počítačových hrách, že čaroděj hodí fireball, jo, ohnivou kouli, nebo nějaký blesk, nebo nějaká fyzikální, jako to je jazyk moderní fyziky, jo, ale všechno je hmotný, že jo, v té tradiční kultuře, i duch je hmotný. Když vás potkali světýlka nebo budíčky, jak vás prostě zmlátili, že jste modřiny. Nebo když se potkali ducha nebo toho ohnivého muže, Firemona, tak vás spálil jakoby tou plamenou rukou, že on byl z očistce, že on se projektoval z očistce, byl to jakoby on trpěl v očistce tím studeným očistovým ohněm, který nepálí, ale mrazí a tím vás zmrazil, jo. Ta představa toho moderního ducha vzniká až vědou a fyzikou, jo, pak ty spiritisti používají takový pseudovědecký jazyk, že jo, ta ektoplazma a takhle, jo, vlastně, ale ten duch je vlastně hmotný. A pro mě i magie je hmotná, jo, to není žádný fireball, jo, nebo takovýho. Je to třeba gesto, ale to udělá konkrétní věc. A typicky negativní magie, třeba Hexenshoes. Jo. Já, vyspat. Tahle ta část, jak se říká česky jinak? Ústřel. No. Ústřel. Ústřel je ten akt, ale ta část anatomická je kotix. Jo, ale jako ta bolest nebo ten pocit, ten hexenshoes. Co to znamená? To z němčiny, že jo? Co je to hexenshoes? Čarodějnice. Čarodějnice a šus? Střela. To je ze šísen, to je jako šus, nebo ta čarodějnická střela. Prostě ta představa, že bolest, třeba Vigiréna, nebo ten hexenshoes, způsobí nějaká konkrétní věc, která vloží ten čarodějn nebo čarodějnice našeho těla. Čarodějnická střela. Jak je anglicky hexenshoes? Úplně jinak, jako. Ciatika, ale jakoby lidově, že jako lidi říkají prostě, mám hexenshoes. Elfshot. Jo. Ne jako Elfshot, ale zlej elf, ne Legolas prostě z toho filmu, ale prostě střelívám, že elfové jsou zlí samozřejmě, nebo minimálně ambivalentní, tak Elfshot, to je jako tradičně. Elf vám střelí štít, nebo střelu prostě máte schovanou a ten léčitel to, jakoby ta dobrá magie, co vás toho může zbavit, jo. Ta bolest je materializovaná, nebo ta nepohoda, třeba psychická nějaká, jo, to hmotný prostě, jo. Proto to tradiční léčení spočívalo v tom, že to třeba sovětští etnografové zkoumali různých národů na Sibiři, že jo, prostě někoho bolila hlava a samozřejmě věděl, že ho nebolí hlava, že má v hlavě něco, co tam seslal ten zlej šamán, jo, nebo ten zlej čaroděj, tak vás, my jsme řekli, že to je podvod, jo, ale když nevěříme na magii, ale prostě přišel se k tomu hodnímu šamanovi a vás toho zbavil, dostanu, tam bylo přítmý, hodně se bubnul na bubínek, nebo tam moc vidět, nějaký kouř, on tam celou okolo vás, pak se přiblížil a třeba svoje ústa daleko k vaší hlavě, a pak vypliv třeba svazek chlupů, nebo vlasů, nebo kámen. A říká, to je ta bolest, jakoby, to je ten hexenshoes, to je ta
A samozřejmě my jsme řekli jako, jako trapní sovětští etnografové, že prostě měl pod jazykem schovaný třeba něco, pak to vyndal, nebo že byl umzumistický nebo eskamotorecký trik. To asi bylo, to má, je to i nahraný, že oni to fakt dělají dobře. Ale taky tam byly ty hlasy duchů, že jo, ten Širokogorov třeba nahrál, že jo, při těch šamanských ceremoních, jako to zda nějaký hlas na těch magotových pásích, tak to taky do dneška nevíme, co tam jako znělo, jo. Každopádně, a třeba v těch moderních konspiračních teorií to čipování, že ten Bill Gates v těch vakcínách na COVID, tam při těch testování, tam taky čipujou, že jo, jako fyzická věc se dává do těla, předělali mimozemštěny nás čipovali, hlavně na Středozápadě americký, že máš lidi, že jo, to UFO, tak vždycky čipovali ty lidi, a taky způsobilo něco takového, jo, jako to je vlastně dost podobný, jako jo, že, jako, a třetí věc je porušování základních sociálních norem. Jak víme, jako jednou z mála antropologických norem je incest, zákaz incestu, ale každá kultura to má jinak, že jo. My Indoevropani jsme uchylní v tom, že zakazujeme všechno, že jo. Všechny tři typy hlavní incestu, to znamená jakoby otec s dcerou, matka se synem a sourozenci. Většina kultur zdá se měla dva nebo jeden typ incestu jako tabuizovaný, jo. To z toho vznikají ty Freudy a tyhle ty problémy jako indoevropský. Jo, jakože ta sexuálna sexualita přehnaně jako limitovaná a důležitá pro ty Indoevropany, jo. No, na konci 19. století v té Vídni, že to tak exploduje všechno, jo. Ale jako všechno to nějakým způsobem jako je definovaný, třeba i ne, jakoby na základě toho příbuzenského systému a tyhle ty čarodějové dělají to, že porušují ten incestní tabu, že jo. Na těch Petrových kamenech na tom sabatu souloží prostě dcera s matkou a s oslem a prostě s kozlem, jo, jakoby bestialita nějaká, jo. To vadí jen dneska, že LGBT a tyhle ty věci, jo, prostě to je taky jako taková archaická jako věc, že jako podvědomě atavisticky to lidi nemají rádi, ale to ještě konspiračních teoriích je, že ten Bohemian Grove a tyhle ty věci, ty ilumináti, že chtějí nastavit ten nový světový řád, že jo, New World Order, kde tohleto zmizí, jakoby, jo. Bude prostě 70 genderů, ježišmarja, jo, a zničil tradiční rodinu a takovýhle věci, jo, takže, a to je spjatý s tím čarodějnictvím, protože oni jsou jako dehumanizovaní, jsou jako nelidé, jo, tím, že se chovají jinak sexuálně, jo, ty, jako údajně, a je to tam možná fikce, jinak to obecně souvisí nějakou sociální institucí obětního beránka nebo obětního kozla, že jo, o tom je hezká knížka Obětní beránek, to vyšlo i česky, René Girard, Obětní beránek, ten literární historik, teda ten člověk, ale hezky popisuje různý etnografický příklady tohle sociálního mechanismu, nebo tohle mytologického mechanismu v tomhle případě, mytologický narace, která může přerůst sociální mechanismus jakoby opravdu jako obětování toho obětního beránka, jako reálných lidí, jako byly třeba ty čarodějnické procesy, hlavně v protestantských zemích střední Evropy v raném věku. A úplně na závěr, magie v tradiční lidové kultuře. Taková největší nuda, ale zároveň to se mě baví nejvíc. Jo. No to víme strašně málo. Jo. Vlastně nejvíc máme folklorický zápis, kdy někdo vypráví, jak někdo čaroval, nebo jak se vypráví, jak se dřív čarovalo, ale máme málo jako artefaktů, máme málo prostě jakoby pozorování jakoby v terénu, jak to někdo dělá. Jo. Důvod je taky, že ta lidová magie, magie obecně byla vnímána těmi národopisy, ty byly často jako nacionalistický, jako něco, co by se jako nemělo moc zkoumat. Jo. Když to vnímali, zkoumali, to vnímali třeba jako specificky národní, jo, že třeba Slované měli nějaké jakoby praktiky, nebo regionální, Hanáci, Chodové, lokální, jo. Ale jak jsme ukázali, ty obecní principy magie jsou univerzální, jsou kosmopolitní, jsou nějaký místní specifika, to určitě jako ano, ale oni to jako přeháněli často, jo, lidová magie na dolní Hané prostě, jo. Hodně často se to míchá s tím pohanstvím nějakým způsobem, že tyhle ty praktiky jakoby magického typu byly vnímány jako, že to je nějaký pozůstatek jako nějakého, já nevím, předkřesťanského, slovanského náboženství. Ono to spíš lidový křesťanství nebo přístup ke světu, který není nutně jako definovaný nějakým náboženstvím, nebo nějaká synkretická forma. Jo, to nesouvisí s nějakou, nebo o tom předkřesťanským náboženství téměř nic nevíme. Jo, a ty praktiky samozřejmě jsou paralelní s křesťanstvím. Nějaká lidová, a jsou i v různých jako ortodoxních, vlastně jsou pravověrných praktikách, že jo, všech, jako mnoha církví, že jo, nejenom těch ortodoxních se líbají ikony, ten zákon doteku, že jo, ale mnoha jiných, jo, jako to prostě, takže, a nebo jsou to přežitky, že jo, to jako měli ty národopisci rádi dlouho, že prostě ta magie je něco, co bylo dřív, jako v tom stádiu divožství nebo barbarství, a teď to jako zaniká, je to nějaký survival. To je asi tak samo o sobě podle mě přežitek toho myšlení 19. století, že magie jako existovala vždycky a dneska je možná víc třeba než to 19. století. Jo. A
obecně problém byl, že Matěj byla vnímána primárně jako nějaká víra lidová, jo, ale my těm lidem do hlavy nevidíme, jo, spíš dneska v tom v fokuse se to bere spíš jako nějaká kulturní praktika, vlastně to víme ty praktiky, ty praxe, ale že by lidi to jako věřili, no vy prostě podle toho chovali, jako zkoušeli to nějak, ale jako lidová víra, to je strašně problematická věc. A poslední slide. Tady tak, co se teda o té magii vyprávilo, protože těch artefaktů máme málo, jo? Nebo je to na hraně jako ty délky Ježíše Krista, že jo? Ty polikací obrázky, to můžeme říct, jako, že byly magický, ale vlastně taky třeba ne, jo? Ale tady třeba kolega Luther má katalog českých demonologických pověstí, vlastně všechno se vyprávělo o tom demonologičnou luminosnu u nás, a co nazbírali ty folkloristi, tam je nějaká samozřejmě zkreslení pijatelský, jo, v různým době, jdou tak zkreslení, a každopádně, co vlastně byla ta magie u nás? Jo. Největší jako slot je čarodějnice a povolání spojená s magií. Byla představa čarodějnice, typicky žena, která škodí, chodí velkou plachetku na plachtou plouce, sbírá tam rosu třeba, dává tu žábu do maštale, proto ta vaše koza nebo kráva nedojí, zesílá nemoci a takhle. Ta zlá sousedka, typicky jako po přechodu třeba, jo, nebo nějaká intersticiální jinak, to je čarodějnice prostě, to je hodně častý, jo. Zlá sousedka, která parazituje nějaký tom, jako limitovaný dobro přesouvá k sobě pomocí jako parazitování na jako blahobytu jiných. Pak další typ je čaroděj a černá kniha kouzel, to vlastně je spíš muž, bohatý, sedlák nebo statkář, který si opatří takový to intelektuální magii trochu ve městě, koupí si tu černou knihu kouzel, přivolá ty šotka nebo plivníka a díky tomu má velkou úrodu, jo, a velký bohatství, jakoby, že jakoby komunikuje s nějakýma demonickýma silama. To je trošku méně, to dost méně časté než ta čarodějnice, jo. A je to nějaká třídní, řekněme, jako vnímání hodně, jo. Ale je to pořád, poslední čas byly pověstí toho typu máme z konce 70. a 20. století ve východních Čechách, hlavně na Vysočině a na Pardubicku, a tam byly ještě vzpomínky na lidi, kteří jako za první republiky, nebo spíš ještě před první světovou válkou, měli tu černou knihu kouzel. Bohatí statkáři typicky, že tou kolektivizací, jo. Ale už to bylo zapomenutý, ale to lidi prezentovali jako blbost, už to vyprávělo jako v těch 70. Ale to třeba. Jo, pak další zatkáš mrače, to je tak to za pozitivní, že? To jsou lidi, kteří uměli, když se blížili mračná, tak zahnat je pomocí speciálních praktik jako pryč, aby nezničili obilí a úrodu, nepadla tu vesnici. To byly často taky nějaký intersticiální lidi, třeba typicky ovčáci, pastýři, třeba v Brdech. Jo. A to přetrvalo možná jako trošku déle, těch bylo méně. Pak je věštec, věštině zaříkává člověk, který nějakým způsobem jako vidí do budoucnosti, to je docela málo. A pak krysař a zaklínač hadů, nějaký specializovaný postavy, který umí zacházet se zvířatama, a to je taky hodně vzácný. Nejdřív čarodějnice a ten čaroděj. Velice často příběhy o tom, jak laik používá magii. Jo. Nějaký člověk prostě vidí typicky tu čarodějnici, anebo toho čaroděje, který má tu čarodějnou kouzel, zkouší použít, a ten mezinárodní motiv známe už starověkýho Říma, jo, tohle. A nepovede se mu to. Jo. Typický postavy, které jsou to zkusej, jakoby. Těch je hodně. Hospodář, čeledí, pocestní, vandrovní, krajánek, forman, žebrák, voják, bába, komediant. Jo. Ty mají to jakoby blízko, že to můžou zkusit. Oni jsou experti magický, ale zkusej tu magickou knihu kouzlu, nebo pozorují, co čarodějnice dělá, končí to špatně. Jo. Potlučou se komíně, že letě, jo, nebo takovýho. Nekončí to fatálně, ale jako zkusej to. Pak z magie jsou spojený postavy lovce, myslivce, že jo, ta myslivecká magie má očarovanou střelu nebo něco takového, a zbojník, to je taková liminální bytost, že je v tom lese, nebo loupežník, jo. Ty použijí taky často magii, která jim pomůže třeba omámit lidi, nebo změnit svou podobu, nebo typicky s těma palnýma zbraněma, je to hodně, hodně častý, jo, že to je jako ten čarostřelec a tyhle ty věci. A pak jsou magické úkony a prostředky a týkají se vlastně tří hlavní věcí. A to vlastně na magie do dneška, vlastně i ty moderní jako sofistikované formy magie se týkají buď to majetku a zdraví. To bylo asi dominantní v minulosti u nás třeba, jo, že ta byla hodně silný, jako že oni chtěli zvětšit svůj majetek, nebo ochránit svůj majetek před jako zmenšením pomocí magických praktik, nebo ubrat majetek někomu jinému, a to spíš jako to bylo taky implicitní, oni spíš jako by bránili, jo, a nebo zdraví, jo.
Takže to milostní vztahy, milostná magie, o tom měl docela málo a bylo to docela častý. Jo, jako tím, asi nebylo, vedle toho, že jste chodili za expertama, kteří vám s tím pomohli, když se chtěli někdy získat srdce někoho jiného, tak asi docela častý bylo, že jsme dělali sami taky, zdá se, ale není to moc. Jo, jakoby. Cílem bylo získat nějakou část těla nebo těch různých tekutin toho protějšku, s tím třeba někdo pomohl a pak jste mohli jako čarovat, jo, nějakým způsobem. To se asi dělo. A třetí je věžba odhadní skryté skutečnosti. To bylo hlavní, opět velice materialistické hledání pokladů 18. století. Byly ty Krištofovy knihy, Krištůvky, kdy zaklínali duchy a hlavní důvod chodit za zřícením, že jo, dneska jsou ty keškaři, nebo jsou ty lidi s těma detektorama, tehdy byly lidi, co hledali poklady, že jo, to už ty první archeologové nedávají, že ty zříceniny jsou rozkopané od těch hledačů pokladů, tam chodili ty venkovani a vyvolávali duchy a démony, aby našli poklad, jo. To je velice častý, jako, jo. Ale tohle všechno jsou jako narace, příběhy, jo. Ta sociální praxe nikdy byla, ty poklady jste hledali, nikdy ne. Vychází tomu přeci trh, že jo, ty kouzelní knihy na hledání pokladů se prodávaly na jarmarcích normálně, to byl docela dobrý biznis, jako, takže to bylo spojené s nějakým trhem. Takže abych neprotahoval, protože už máme přesně hodinu mluvím, takže vám moc děkuji za pozornost. A takže...